Každý druhý finanční poradce vám řekne, že základem bohatství jsou nemovitosti. Vzít si obrovskou hypotéku, koupit byt, řešit nájemníky, rozbité kotle, nezaplacené nájmy. Co když vám ale řeknu, že můžete vlastnit kus špičkových evropských logistických center nebo amerických klinik, aniž byste vůbec stali od stolu? A navíc vám z toho bude chodit pravidelná renta. Zatímco polovina trhu teď naskakuje do extrémně přehrátých technologických a polovodičových firm a doufá, že bublina hned tak nesplaskne. Chytří investoři budují reálný pasivní příjem pomocí REITů. Dnes si rozebereme, co to přesně je, na jaké konkrétní firmy se podívat a jak do nich investovat. REIT. Real Estate Invest Trust. Zjednodušeně řečeno, je to firma, která na burze sbírá peníze od investorů, jako jsme my. A za ty kupuje, staví, spravuje reálné nemovitosti. A to nejdůležitější? Mají ze zákona povinnost vyplácet obrovskou část svých příjmů, většinou kolem 90%, zpět investorům formou dividend. Výhody jsou jasné. Diverzifikace, likvidita. Když potřebujeme peníze, akci prodáme za vteřinu. Byt prodáváme půl roku, jestli ne díl. A hlavně absolutní nula starostí o údržbu. Pojďme se podívat na dva úplně odlišné světy, americký a evropský trh. V Evropě dává obrovský smysl sledovat průmysl a logistiku. Vemte si třeba VDP. Jsou to králové logistických parků, staví haly pro e-commerce giganty. E-shopy rostou, potřebují sklady a firmy jako VDP jim pronajímá dlouholeté kontrakty. Pro nás to znamená stabilní, pravidelný, předvídatelný příjem. Naopak v Americe je obrovským tématem zdravotnictví. Populace stárne, výzkum jede naplno. Tady se nabízí třeba Health Peak Properties. Ty nespravují žádné byty, ale špičkové laboratoře a polikliniky. Jejich cena se aktuálně drží velmi hezky, stabilně nad $18 a díky kvalitním nájemcům z lékařského sektoru nabízí skvělé defenzivní zázemí do portfolia. I kdyby byla krize, lidé k doktorovi chodit nepřestanou. Když analyzujete normální firmu, díváte se na PE, Price to Earning. U REITů na tohle rovnou zapomeňte. Nemovitosti se účetně odepisují, což uměle sráží zisk. U REITů nás zajímá jediná metrika FFO, neboli Funds from Operation. To jsou reálné peníze, která firma z nájmu vygenerovala. Když si pak všechna tahle data od dividendových výnosů přes FFO až po sektorové rozdělení hodíte do svého systému, pomáhá vám to udržet emoce na uzdě. REITy nejsou akcie, na kterých za noc zbohatnete o 1000%. Od toho jsou tady vysoce rizikové tech sázky. REITy jsou o budování nezastavitelné sněhové koule pasivního příjmu. O tom, že vám účty jednoho dne neplatí vaše výplata, ale haly, linky, které jste po kouskách nakupovali. Pokud vás ale zajímá, jaké konkrétní nemovitostní akcie zrovna nakupuju já, nebo chcete nahlédnout přímo do mého portfolia a vidět, jaké pozice aktuálně shortuji, ať už jde o Nasdaq nebo AMD nebo Micron, mrkněte na můj Hero. Díky za sledování a ať se zelená